Příjemný dobrý večer, tady je Nova Lucie Borhyová a noční televizní noviny. Policejní inspekce dnes v Brně pozatýkala skupinu policistů podezřelých ze závažných trestných činů. Podrobnosti už má kolega Josef Svoboda. Josefe, co se ti podařilo zjistit? Nejznámější český vězeň a podle soudu dvojnásobný vrah Jiří Kajínek se před několika dny vrátil do mírovské věznice, ze které před necelými 11 lety uprchl. Vězeňská služba přitom až do té doby tvrdila, že něco podobného je nemožné. Kajínek dodnes tvrdí, že uprchl, aby mohl prokázat svou nevinu. U Svoru na Českolipsku probíhá odstraňování vážné dopravní nehody, při které se kamion, kterému selhaly brzdy, zřítil z mostu na železnici. Tam do něj narazila právě projíždějící lokomotiva. Na místě je náš reportér Martin Kočárek. Jeden z nejoblíbenějších finalistů československé superstar Martin Harych dnes představil svůj první videoklip s názvem Nezvestná. Více už nám řekne náš reportér Tomáš Kraus. A elektrárna Fukushima se opět dostala do centra pozornosti světových médií. V poškozených blocích reaktorů jsou rekordně vysoké hodnoty radiace. Nejvyšší od březnového katastrofálního zemětřesení a tsunami, které elektrárnu poničily. Tak a teď už mám pro vás připraven rychlý přehled zpráv z domova i ze světa. Urnu s popelem Otakara Tomka, jediného obviněného případu vraždy 9leté Aničky Janatkové, si dnes vyzvedli jeho příbuzní. Sebevraždu spáchal Tomek v březnu v pražské vazební věznici. O jeho ostatky původně nikdo nejevil zájem a věznice je proto na náklady státu spopelnila. Desítky mrtvých exotických pavouků objevil jeden muž v opuštěném domě v Oseku na Teplicku. Pavouky tam s největší pravděpodobností zanechal jejich majitel. Není vyloučeno, že někteří z nich stačili utéct do okolí. Kuvajtský diplomat, který v Praze před 3 měsíci srazil autem policistu, opustil Českou republiku. Domů ho poslal jeho velvyslanec. Případ tehdy policie nevyšetřovala právě kvůli diplomatické imunitě. Tak to ještě bylo štěstí, že se had nerozhodl cestovat uvnitř auta. Přeji vám příjemný zbytek večera, klidnou noc a zítra opět na viděnou.